Ahoj, holky. Je, nazdar, Karle. Můžu? Nazdar, pojď, posaď se. Tak, dobrou. Dobrou. Co je? Nechutná? Ale jo. Ženská? No, jo, no. Že by padla kosa na kámen. Ty je takovej donshine. Prosím tě. Kdyby sis nedovedl poradit s jednou babou? Jenomže oni jsou dvě. Matinka. Hlavně ta. Můžu ti nějak pomoct? I když... Mohla bys mi po třetí zavolat na mobil a odvolat mě nutně. Nutně do špitálu? A kurně, je mi to jasný. Ono na party. Jo. Zlatá. Zlatá. Omlouvám se. Máš to u mě, nemusíš. Za celý. Ježiš. Hlavně mě zavolej.